tady u dalších zpráv, přátelé. Sněmovna se zřekne Ondrášovky cesty na okupovanou Ukrajinu. Návrh podpoří i ANO. Přátelé, myslím si o tomhle tom sví, že Ukrajina, ANO, teda, že náš zrovna, že vůbec naše politika jde do té Ukrajiny už jakoby zřečeno, tak jdeme dále. Rakouské předčasné volby mají proběhnout v září, navrhuje prezident. Fiala, ODS se vypořádá s členem, který psal o zabití Zemana. Další zprávy. Kubera, totalita má jinou podobu. Zahaluje se do slov ekologie či rovnost ti pohlaví. Docela zajímavý článek tohleto, docela. Takže jsem si říkal, rakouská koalice se rozpadla kvůli aféře s videem země míří k předčasným volbám. Taky docela zajímavá. Půjdeme na sport, přátelé. Za chvilku se uvidíme na sport. V koutku duše věříme, Slováci potřebují souhrn výsledků, aby odvrátili krutý konec, což vypadá dobře. Američané získají proti Německu a Kanadě více než bod, než o bod, což asi v NHL je dobrý, super. Video, tady máme i video dokonce, ale nebudem, prostě přečtem aktuální zprávy. Šampionů z Le Mans zbyli v Mostě jen oči pro pláč a Porsche s vyvráceným kolem. Docela zajímavý. Real se rozloučil s neúspěšnou sezónou prohrou s Betisem. Já si myslím, že tohle je aktuální pro sport. Stačí, jdeme za chvilku na další čas a to je počasí. Jsme tady na počasí a dneska máme 21 stupňů. Dnes je sice super, bude trochu občas pršet. Zítra 18 stupňů Celsia, v úterý 18 Celsia stupňů a bude v úterý občas nějaká přehánka. Středa taky občas nějaká přehánka. Čtvrtek taky občas nějaká přehánka, bude 18 stupňů. Ve středu teda jsem se nezmínil a tam bude 16 stupňů. A v pátek má být polojasno a už nemá ani pršet, což je super. A sobotu 20 Celsia bude občas nějaká přehánka a neděle 19 stupňů a to bude občas nějaká přehánka. Přátelé, pro tento týden docela budou přehánky, vemte si deštník, určitě nějak bude jako aprílový počasí, takže si vemte deštník nebo něco a budeme se těšit na další zprávy. Zatím ahoj!